v rohu ještě nakonec dostává do této pozice Cingela, no a ten posílá hostující hráče do vedení, tak přeci jen z této nenápadné situace se Hradec Králové ujímá vedení 7 minut a 25 vteřin před první sirénou. Lukáš Cingel otevírá skóre dnešního utkání, tak ten sedmý střelecký pokus na olomouckou branku už byl úspěšný. Ta situace nevypadala nikterak nebezpečně, jenomže domácí prohráli ten soubor o puk v rohu kuziště a jednak dali Lvovi dost času na to, aby se podíval, kam nahraje. No a ještě trestu hodně nechci. A raduje se znovu Lukáš Cingel po druhé v dnešním utkání. Čas 21:54 a už Hradec Králové vede 3-0. Tak oba góly dělalo opravdu pouze pár vteřin. Konkrétně jich bylo 16 a 11. gól Cingela v letošní sezóně druhý v dnešním utkání. Málo kdy se stává, že by formace, která dá gól, zůstala na ledové ploše. Teď se to ale stalo. Také proč by střídala, když to předchozí střídání trvalo 3 vteřiny od gůli po gol. No a teď je dalších 16 vteřin a další gólový úspěch. Tentokrát tedy Lukáš Cingel po nahrávce.